Ahoj, zdravím vás, facebookoví přátelé a nepřátelé. Rád bych s vámi touto formou sdílel jednu věc. Když půjdete večer do hospody a utratíte 100 korun, za ty si dáte třeba 2, 3 panáky nebo nějaký pivko, určitě u toho neskončíte. A budete pokračovat dál. Ráno vás bude bolet hlava, budete se z toho dostávat, budete potřebovat brufein, tak to je, budete potřebovat pomoc. Já bych vám nabídnul jednu věc. 3.12. se bude konat závěrečný večer Unicorn Benefiční Tour v Shop & Café Natálie Steklová. Za 100 korun uvidíte divadlo, uslyšíte super hudbu a hlavně pomůžete. Pomůžete Lukášovi splnit jeho sen. Co je lepší? Těším se na vás. To je můj Lukáš. 3.12. u Natálie Steklové. Ahoj.